čau, tady je Absinthe. První hodinu při survivalu a dneska tu se mnou Luis? ano, a dneska na začátku asi budeme dělat parkour a potom vám ukážeme náš domeček a různé naše věci a potom budeme pokračovat. Jo. Je to nějaké VIPčko. Já si obleču brnění. Vidíte, že už máme nějaké věci. Uskákej. A před tímhle jsme tady ještě skákali a my jsme se tak smáli, ty vogo. Říkali jsme si, že se budeme čekat. No tak běž, no. Já jsem na to zapomněl. Celá doba. Čekám. Aspoň můžeš natáčet, jak to lámím. Že on je v tom parku fakt ale velká lama. Já se zase spadl. Tak, koukejte se na tady pana Luise. Já už to začíná, už padám. Nepádí. Jo! No konečně. Počkej. Tak jste mohli vidět, tak pojď. Tak. Já se těším na ten nether. Ne. Nespoluj. Já už to začínám hlavit. No počkejte si na ten nether, který je po tomhle. Že jo? Jo. Jo, tam mám Jo, ale jakože vy fakt vidíte, že už tu máme nějaké věci, že jo? Jo. To by vás určitě nebavilo se půl hodiny dívat, než najdeme prostě místo na dům, že? A proč jsme na začátku říkali, že to je Luis, tak on je teďka Biguns, protože... Ty tady hrát za Biguns. Ano, protože on... Prostě... No... Jsem reta. Prostě za Luise se mu něco pokazilo a tak, že? Tak, vidíme tady parkour, Biguns versus tyhle skoky a trošku spadl. Trošku víte? Vy jste vám říkali, že na ten nether se máte kečit. Jo, a jinak pokud jste si nevšimli, tak mám jiný skin. Jak vidíte. Ale předtím to byla větší sranda. Teďka to je větší. Jo, a tady už je poslední a potom už je jenom bludiště, že? Jo. Ne, pane bože. Ale u tohohle jsme se taky trošku smáli. Vidíte, že je moc parku, která neumíme. Že jo? Z druhé strany to se spadl, no. Prostě tam bude dříve, kámo. Možná ne. Jestli se nerozběh. Ach jo. No najednou ti to nejde, co? Hele, je tu ještě s náma nějaký borec. Můžu napsat pozdravte do videa? Pozdravte do videa.
Aha, to jsi ty vlastně, Biguns. Hej, já jsem nic neviděl přes tebe. Čau, někdo napsal. Och ty kanče. To neříkám vám, že jo? Proč bych vám říkal vy kanči? Biguncák to málem doskakala. To ještě. Jo. In the biatch, in the zač. Biatch. Já chci být před tebou. Chtěla bych sem to skočil. Tichtap. Ty ich chtěl pichtil. To bylo dobrý. To taky nemůže dát. Taky. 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 Taky tlaky. Ježišmarja, taky tlaky. Doufám, že teda Bigunce, teda Luise slyšíte. Děláte si srandu. Jo a na začátku jsme neřekli, co to je za server. Tak je to server craftmania.cz, že jo? A IPčko vám teďka řeknu, když tak já vám to budu říkat pomalu, jo? Play tečka craftmania s někým i mania tečka cz, ano. To je celá IP, takže kdybyste to nevěděli, tak si to můžete posunout trošku dozadu a to, protože tenhle server není tu jenom ten survival, že ano? Je tu více minihry, je tu Skyblock, nevím. A ten Skyblock si mi pokazil. Ne, to bylo přece na jiném serveru. To je jedno. Ale trošku jsem mu to pokadil. On mi zkazil generátor. Jo, ale tak jako teď to tak mělo být, jo. Ne, musí tam být díra, když tam teče voda. No, já jsem tam měl díru, víš. No, určitě. No tak se tam sám potom ti kouknout. Já už jsem to rozbil. Ale tak teďka se mi vůbec nedaří, jako. Tohle video bych počítal nějak na 30 minutová, na 35. Ano. To je jedno. Yes! Jo! Říkneš jo? A stejně spadneš. Ty voda! Proč neskočíš rovnou tady? Na ten druhý je se. Tak? Tady skočíš. Boj se. No, já jsem zpátky. Mě jenom volala mamka, víš to? Já se omlouvám, že takhle to, ale takže jo, mamka je důležitější než video. Tak jako, to musíte... Jo! Ne, já jsem spadl. Ne! Ale už vím, jak tam skočit. Já je ten bod se furt vrací. Ty tak půsk. Viděl jsi mě? Ne, ty jsi mi tam zrovna vlezl. Co? A jo, trošku jsem nemůžu. Jo, no, za to se omlouváme. Ale můžeš natáčet, ne? Jo. Je to v pohodě. Jo. Pokud má jenom Dívej tu... se, jo? Vidíš mě? No. Tady? Mhm. Tak půjdeš k rohu a skočíš tam do rohu a budeš tam. No, moc jsem to nepochopil, ale nevadí. Děláš si srandu. Dobrý den. Tak já Dobrý si to den. skočím ještě. Ne, skočím, no. Dobrý večer. Tak. Ne. Říkám druhému rohu, děje se, jo, tady, vidíš mě? No. Tady? Jo, Tak. tam. Tak a skočíš do toho, blíže k tobě, do toho rohu. Mhm.
A nesmí se přikrčit, já jsem se přikrčil. A? Jo, už jsem to rozkazal. On ještě ne. To je poprvé. Asi tak, no. Co byl dřív, že? Jo. To je asi Ale poprvé. předtím jsem skákal dříve. Ale... Je... A dostáváte za to peníze, když tady vyskáčete. Ale my už jsme tady trošku hráli. Jak se tam doskočil? No, my už to známe. My teďka se hráli. Takže já si to asi pamatuju. Jo. Jejda, počkej, já mám nějaké bugy, tak čekej na mě. Jo, už to vidí. Jo, vlastně jo, to je tudy, jo. Jo, teďka už víme. Jo, a tady cíl. Cíl. Nedostal jsem zase peníze. Já taky ne. Takže jdeme. Teďka jdeme asi home, asi no. No takže jo. zatím máme jenom takový. Bydlíme tady v podzemí. Tady máme nether, to jsem já vyzdobil, že jo? Jo. Koukneš se do toho? Co? Že se koukneš, jestli něco nevyrostlo? Jak jsem krásně postavil sklad. Sklad? Ano. Je náš sklad, vidíte? Ještě to nemáme celé, takže vidíte, máme to takhle rozcizené. Chápete? To je tak všude, ale kde máme teďka kvarc? Kvarc je... Jo, tady. No. Já s toho udělám bloky, jo? Jo. A potom to můžeš tam dát. Počkej, jak to je? Ty já máme... Já se kouknu, 21. Tak nehrajeme tu nějak extra dlouho. A tady jsou warp doly? Jo, no, tam hlavně těžíme ten kvarc, že jo? Nechodíme proto do nedru, že? To se vám to regeneruje jakože jinak a tady taky. Teďka to před chvilkou opravovali, jakože jo, to no. nové. Takže to je úplně v pohodě. Doufám, že se tady dívá na to admin. Na tenhle... Určitě tenhle server vám doporučujeme, že ano? Jo. Budeme určitě rádi, kdyby tu byli nějací diváci. A že by si s náma třeba zahráli nějakou hru, že jo? Jo. A my tu hodně hrajeme. Hlavně tady teďka hrajeme ten survival. Jo. Ale nechci vám, ne, tuhle věc vám nemůžu říct. A pokud fly můžu, i když jsem hráč, to protože tu je povoleno, že ano? Jo. To je povoleno, takže si nemyslete, že mám hacky. Že ano? Já si tady dám torčky. Já už těžím. Víš co? Mně něco napadlo teďka, to tu už dlouho nemáme. Jdem na... Počkej, na co? Jdem na Skywars. No. Jo, pojď. Ne. Aspoň diváci něco uvidí. Ale ne, jakože budeme aj hrát minihry, ale teďka ne. Jo, pojď. Za chvilku. Já jim chci jen něco ukázat. Já asi teďka půjdu do Vyžide. Co? Do... Chápeš? Ne. Hlídně. Co? Porne? Ne. Hlídně. Co? Hlídně. Domeček. Je. To vám chceme ukázat, ale no to spíš nebudeme ukazovat. No, když se tady koukne nějaký admin na tohle videa, Přesně. může potom říct, že ano, že to zakáže, jakože ten padák, je tady i trampolín, kdybyste chtěli. No ale ne, on spíš zakáže ten, že jo, ten. Ale o tom už ví hodně hráčů, jako. Jo, to ví. Nebo víš co, ukážeme to, já si myslím, že ještě tak hodně diváků nemám. Takže já jsem...
Já jsem... Já jsem se jenom zamyslel. Lobby... Dobrý, Marceš. nemusím dávat heslo. Super. Ne, já jsem nedával heslo. No jo, v pohodě. Tady No, jsem. tady Tady Gedis. Ještě trampolína není dodělaná, ale kdysi byla. jsem za tebou. Shoot, jo. A tady vidíte, oni to tu mají Och jo, to ještě není aktivovat Spade Spawns. Ale to bude určitě dobré, že? Co? Je to nové oblečení. Toho astronauta. Kde? Už se dělá. Ještě není dodělané. Jak máš tam ty oblečky? To nevidíš, to zlaté? Jo, ještě nemůžeš. to už jsem se na to koukal, jsem se jí říkal. A ne, to nejde. Tak já si dám na hlavu TNT. No, Oh, pojď. jo, já už to běžím. Já tam asi... Ne, to není flyhack. To není flyhack, to je jenom lag, že jo? Co? Nebo... Myslíš, že já? Co jsem tam vyskákal? Ne, koukejte, parašut. No, parašut, no, já nevím, jak se ještě tady. Proč máš na hlavě TNT? Aby si měl lépe poznat. Aha, musíme se lognout, protože to se... A nebo musím, já jdu do nějaké minihry a teďka jdu jenom lobby. Protože nemůžeme ničit, víš, potom. Aha, musíme se odpojit a já neumím stříhat. Ne, čekejte. Prison. Wow, jestli to tu, počkej, co to je? Kreativ to ne. Těš se na ten prison, který tu bude, jo? Já to znám od Vendaliho. Někdy v budoucnu. Nebo ne, jdem na nějakou minihru, kámo. Kid PvP, bude skanda. Kámo. Hej. Co se stalo? Fajn. Nevím, kde je, ty brďo, jedu na 30 fps. Pohoda, že? Suicide. A jdeme Archera. Doufám, že natáčíme. Jo, natáčíme, super. Pojď se fakt zabijím a to jenom proto Bigu, Luzi. Aj, jsou sprostí, ale prostě... Já se omlouvám, že to jsou sprostí, ale fakt, sorry. Luzi? Luzi? Kde jsi? Já jsem šel za mamkou. Jo, v pohodě. Já můžu ničit, takže... Fakt? Jo, to jde ničit, jenom musíš sníh. Trošku nahoru, jenom sníh teďka. Kde seš? Aha, tak to já tam musím znova dojít, jo. Kdyby si mě neviděl, tak jsem úplně nahoře. A či mám tady? Já jdu teďka na trošku na větě. Tady. Svej, tady. Na druhé straně. Já vyskaču tady na tu horu. Čekejte. Ne! Nejde. Dobře, parašuté. Musíš mi pomoct. OMG. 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 Tam je. Já už ho vidím. No, ne. A tady vidíte, už jsme skoro za mapou. Kde je ten boreček? Tu je boreček. Oh yeah. Tak počkáme na něho. Jenom chystá se takový speciál. Takový, ne vánoční, ale... Dobrý večer. Dobrý večer. Jdeme. Jo.
Já jsem tady rozpovídal takový speciál. Prostě speciál asi za 15 odběratelů, jestli už mám, já už ani sám nevím. Bude speciál za 15 odběratelů. Také já se můžu kouknout. Jo? Tak to fakt Já dík. jsem na na... Voice.cz Voice.cz Jo, vlastně, ty jsi to změnil na... Ty jsi to měl na... Jo. Na to, jinak, ne? Jo, však já jsem měl Vojta Švigost, no, Svigost. Ale už jsem zjistil, jak se to mění. Jo. Dáme si na speedovaného Koníka Ovře. a... Jo, ty už jsi tady. Jo, jsem tam. Mám... A už se setkáme u domu. No jo, já jsem to zase ztratil. Aha, ono to tu není vlastně, když to je bugnuté, no. Ono to tu není, no. Když máš ten double skok. Tak nevadí, to ukážeme někdy jindy. Že jo, v dalším Tak díle. jdeme na... Kit PvP ne? Ne, to ne. Ne, Kit PvP ne. Skywars. Skywars, jo, to nemají. Ship. Look. Jo. Pojď, já už jsem tu. Také, já mám trošku lagy. Já jdu na 60 fps, Tři. dobrý. 2, 1, teď. Ale mně se to laguje, ne? Tobě. Na kolik to? Na jaké si mapě? Jo, jsme spolu, jsme dokonce vedle sebe. Já jsem tě neviděl, protože já jsem měl lag ještě. Já mám creeperovou hlavu. Co? Já mám creeperovou hlavu, se koukni. Jo a jo. Děj se. Ne, já ji nemám ještě nasazenou. Tady. Ej. Koukal ses? Jo, já jenom... Vidíš? Jo, vidím tě, prosím tě. Ty to dáš na YouTube. Asi... Buď... No, asi ještě dneska možná. Nevím. Možná, nevím, fakt nevím. Ale možná hned potom. Promiňte? Pohodě? Jako já jsem hodně nejlesnej. Kamo, já jdu k tobě, jo? Jo, já těžím zatím dřevo. A mě nemůžou hodit, protože... že jo... Tady nemáme žádný luk, ani tak, takže... Já bych mohl spadl teďka. No, tak se vidíš. Ale v dalším díle bychom mohli jít třeba na nějaký průzkum v tom survivalu, že? Ne, to bychom šli na Skit PvP. Půjdem. No, prostě bude série z tohohle serveru. Nám to přišlo, že by to mohlo být dobré, že jo, série z tohohle serveru. Že jo? Pozor, on je na tebe, jo, kdyby si chtěl vědět. A já mám teďka lag, já ti nevím. Tak, jeden je dole. A druháček taky. Možná ne, není. Ne. No, pojď. Zastav tu lávu, kdyby si potřeboval. No, chtěla mě skočit. Tady furt chce skákat. A nemám na mě. Mám luk. To jo, no. Ty a s lukem nemá šanci. A už je mrtvý. Jo, dobře ty. Enderpearly jsou nahoře. Wow. Voda. Jsem si ji už vzal. Jakože já tam skáču, proto. Kdyby si chtěl něco, já ti tam Jo, jako mohl by si... šipy. Tak čipu. Mohl by si mi něco dát, no. Shit. Ty jsi Ty spadl. mě zhodili. Pomstím tě, možná. On má kamenný meč, tak jsem tě bohužel nepomstil, sorry. Možná bychom to za chvilku mohli ukončit, jo. Ne. No, tak možná. 3, 2, 1, teď. Možná potom ještě jo, jsme spolu. Možná potom ještě půjdeme, wow! Možná potom ještě půjdeme těžit, ne, v tom survivalu. Jo. A nebo ještě hrát tam, jak se to jmenuje? Nevíš, co jsem chtěl říct? Ne, fakt nevím. No co mi je tu lopata? Co? Jo, aha, pod tím. Jo, tak. Jakože to,
tam, jak se to jmenuje, já to teďka mám na jazyku, ale teďka nevím, jak se to přímo jmenuje. Kreativ? Kit PvP. Jo. Kit PvP. A nechci spoilovat, Ano. můžu to říct. A co? V kreativu. Ne, to neříkej, to je jako ten speciál, víš? Ještě byl speciál, že natočíme livestream. A to nebude. To už, za to se omlouvám, fakt, sorry. Já jsem na to chtěl strašně přijít. Nešlo to. Byla ani Jeden škoda. už je uprostřed. Leva, jedu To za se mi ním. nepatří. To neolajkujem. A tohle video olajkuješ, doufám. Ne, to ne! Och ty kanče! Ne, já jsem umřel. On mi je celý Ne, on mě zhodil. Jo, já tě zkusím pomůct. Já jsem ti ho trošku nahitoval, tak aby tebou za něm rychle jdu, aby se nedohýloval. Oh shit, on se díval na mě a chtěl po mně hodit lávu. A já do něho jdu diamantovou lopatkou, tak se toho nezabiju. Jo, Ty jsi? 3, 2, 1, teď. Nejsme spolu. Já jsem v Nether. No tak to jsme úplně někde jinde. Tak nevadí, Ne, zachráníme kde se. seš? Já jsem v takových vilách. Ne, tak to nejsme spolu, já jsem tady v... Jo, tuhle mapu znám. Jo, tuhle mám rád. Tuhle jsem zatím vždycky vyhrál. Já tady nevím, co mám těžit. Ale já nevím, kde je prostředek, jo? Už ho vidím. Tak, hej. Ano, můžeš mluvit ty, já formuluji. Jo, v pohodě, ne? Jako dobrý, aspoň mi zabavíš diváky, jo. Takže, jakože já teďka hraju Counter. Jakože Co? normálně hraju už Counter. Já moc nehraju Minecraft, já jsem jenom přemluvil voice, že jde natáčet, nebo od ně. Takže, že voice. No ale dotočíš to, ne, ten Minecraft teďka? Jo. Potom půjdem hrát Counter. A jestli chcete, aby... Děláš si se mě srandu. Pardon, ale za to... Děláte si se mě srandu. Tak už to přestalo zvonit. Takže já už nic neslyším. Shit, já jsem spadl. Můžeme skákat. Počkej. 3, 2, 1, teď. Jsme spolu. Jsme spolu. Doufám, že mě slyšíš. Já jsem vůbec nic neviděl, protože jsem slyšel La. Ender Perla, to se mi hodí. A za Ender Perlou dobře... Ne, já jsem se nestrefil do prostředí a umřel jsem. To uvidíš na videu, ty vogo. To vypadá zajímavě. A já jsem si strefila a někdo by volal. Napiš, že natáčíš. A teďka zabijím jednoho borce, jsem hodil do lávy. Teďka si beru ty věci, co jsou u broče. Proč mi volal tvůj taťka? Já nevím, on mi taky volal, ty vogo. To asi volá mojemu taťkovi. On je teď... Jau, to bolelo. Já mu napíšu. Tak mu to řekni. Mě nevolá. Šulina, nehně. Jako já tady dám jakože normálně... Já jsem mu napsala, aby tě nerušil. Já teďka... Ne, on volá mojemu tačkovi, to je dobře. Můj tačka je... Já to nechci říkat, ale... Už vyjde můj tačka, takže... Že? Já určitě vím, no.
Jo, fakt víš? Jo, já napíšu ještě pozdravte do videa. Pozdravte do videa. A? Pozdravte. Ježíši Maria, to blbě d. No, to jsem mi taky pletla, hodně. Hej, ona ví, že mám dobrý luk. Smite. Že budeš mít šip na 4. Jax, ahoj. A já mám lag při tom, jak jsem ho strefila, vyhrál jsem mapu. Jo, Jo, 2 pozdravili. Jak to? vyhrál jsem mapu. No, já si myslím, že bychom to mohli ukončit. Protože mě to vyhodilo za spam, nevím proč. Nespamoval jsem. Jako... Pak nevím. Takže ukončíme to. Další díl bude, doufám, brzy. A určitě to bude hned Craftmania, že jo? Jo. Ještě si jednou to řekni. Co? No to jo. Je. No. A vyjde to co nejdřív, protože to budeme natáčet asi hned potom. Co? No to je jedno. Prostě čau.